Dámy a pánové, naším dalším hostem je Miraj Navrátil. Miraj Navrátil je frontman kapely Miraj, že jo? Dobrý den, dobrý večer. Den. A prosím vás... Já tady mám dárek ještě pro vás teda. No tak je to hodně nezapomněl. Placatý nějaký. Mám pro vás vinyl tady. Já měl naději, v oplatkách nejsou, no. Děkuju, to je krásný, to je vaše deska. To je naše první deska, to je druhá deska, máte kompletní diskografii. Takže a... mám kompletní Miraje. Kompletně. Tady máte fusekle. Je to 43 a 47 velikost nohy, doufám, že jsme se trefili. Jen tak, tak, ale vejdem se tam. Děkuju vám, to je krásný. A protože jeden můj kamarád mě říkal, že jste hodně do toho IT a že máte... No, rád IT, ano. No, ohýbací telefon, že prý máte. Je to tak? No, ohýbací, skládací, no. Skládací, dokonce. Tak tady fleška je trošku old schoolek, ale tady máte naši kompletní... Nevidět už na tom hodou, ta bude pomalá jak prase, ale... Jo, tam jdou 2 mega, ale asi 3 dny, no, ale to nevadí. Taková ta propagační, že jo? Sem si můžeš dát svoji fotografii, jestli máš tenhle týden volno, no. Přesunuji data. Tak děkuju moc, jo, to ty ponožky jsou moderní, tohle už je horší, no, ale dobrý, děkuju moc. A ještě tady je ta štička, kdyby vaše Ivanka šla na nákup, tak... Máte tady... Jakou máte představu, že bych jí řekl, jestli pojdeš na nákup, rád bych, aby si vzala Miraj tašku? Tak nějak jsem si to vzal. Prosím vás, a můžete mi říct, vy jste křestním jménem Miraj? Jo. Takhle, já jsem se u vás dočet, že vy jste... Tatínek je Čech a maminka Japonka. Ano. A říkal jsem si, že to Miraj je asi nějaký japonský jméno, že to je třeba jako český Jarda, tak japonský Miraj. Jarda to úplně není, ale je to spíš jako dívčí jméno, jsem zjistil. A teďko... Ne, ale a vy jste ho dostal jako? Já jsem ho, to tak bývá, že člověk dostává jméno. Ne, jestli jste si ho nedal jako umělecký jméno, mě napadlo. Ne, to je moje křestní jméno. Jo, opravdu? Ne, jestli jste nebyl Zdeněk a neřekl jste si, já budu Miraj. Ne, ne. No to mě zajímalo. Ne, tak vy jste ho skutečně dostal? Skutečně jsem ho dostal od svých rodičů. To je krásný. No a tak to je vlastně strašně zajímavý, protože tady takových moc lidí není. To jste vy a Okamura, to bude všechno, ne? Tady Japonsko nemá tak silný zastoupení, ale zas má o to pestřejší. Oba jste se prosadili. Jo. To se dá říct. Děkuju, děkuju. No, ale ta vaše kapela, to je ohromně oblíbená, že jo? A děkuju. Vy jste taky oblíbený. Vy jste dělal během karantény tu písničku Dej si roušku, nebo co, že jo? Teď už není až tak populární. No ale jako... byla, no. Ale bylo to docela sympatický, no to bylo potřeba, ta propagace toho, nebo to ponoukání lidí k tomu, tak to bylo takový sympatický. Ale prosím vás, to mě strašně jako přitahuje to, že maminka je Japonka. A vy víte, jak se s tatínkem seznámili? Protože vy jste který ročník? Já jsem 92 ročník. No tak to už nebyl problém vlastně. Byl 6 let před Naganem. A... To je 6 let před Naganem. To v tom hraje nějakou roli Nagano? Vlastně ne. Jako, že kolik let je to po Hiročimě, bychom si mohli říct. Ale to... 47. Asi. 47, no. Počítáte dobře, možná líp než tamhle manažérka. Ta si akorát spočítala, že koláč nepřinese. No to nevadí. Ale... To je lepší nenosit nic, očividně jsem. No. Naši se seznámili vlastně v Londýně. Taťka tam studoval jazykovou školu na Oxford Street a mamka vlastně to stejné. A jo, oni se poznali... Tam se poznali... V rámci studií. Tam se poznali v rámci studií, dá se říct. No. A pak tady žili nebo kde žili? Pak vlastně jeli do Japonska. Nejdřív? Nejdřív. Taťka se obětoval, jako udělal ten gentlemanský krok, jeli do Japonska. A tam jsem se narodil. Jste se narodil tam? Já jsem se narodil v Japonsku. A kde? Ve městě, který se jmenuje Ogaki. Ogaki, no to vím, kde. No, to je. Takhle, na... Tokio, to je nad Tokiem nebo pod Tokiem? To je pod Tokiem. Pod Tokiem. Asi, já jsem si říkal, že to bude buď nad nebo pod. Jo. Ogaki? Ogaki. Ogaki.
Jak no, je to velký? No takhle, asi 150 tisíc obyvatel to má, no, to město, takže taky. Není úplně jako... A tam jste se narodil a byl jste tam do jakého věku? Tam jsem byl třeba do 3 let a... Třeba, no do 3, ne? Já si totiž... No třeba to vypadá, že si to teď tady domluvíme, jako. Tak třeba do 3, no. Já si totiž nejsem úplně jistý, jestli do 2 nebo do 3. To není, to se tak nestřílí, no. A co vy s japonštinou, umíte japonsky trochu? Trošku, no, ale to čím dál tím horší, je to jako, už se to zužuje na konničeva a arigato samuraj Nagasaki Hiroshima. No a co s tou kapelou? Jak jste na to přišel, že byste udělal tady kapelu? Já jsem tak jako odmala trávil čas v garážích a hrávali jsme s klukama, jako bavilo nás to. Nikdy jsem to nebral jako něco, co by mě pak mělo živit a co by měla být moje práce, ale tak jsme to měli rádi. A, tak a co jste chtěla, aby byla vaše práce? Vy jste... Chodil na střední školu? Na gympl tak jako vy. Jako já, čili my jsme kolegové. A pak jsem šel na vysokou, pak jsem šel vlastně na práva do Brna. Na práva do Brna, tam jsou těžký. Tam bylo to příjemný studium, myslím si, že jako proti třeba medikům, co tam leželi v těch knížkách jako každý den a furt, takže jsme měli takový příjemný studium. No. A to jste teda vystudoval? A to jsem vystudoval. A jako těsně potom se stalo to, že vlastně se nám ta kapela rozjela. No, ale jak se rozjela? Tak někdo musel být ten iniciátor, ne? No ne, tak to prostě něco děláte a říká se, že nějaké pravidlo 10 000 hodin, že když jako něco děláte 10 000 hodin, tak se najednou stane, že třeba v tom začnete být dobrý. Čili to je nějaký japonský pravidlo, ne? Těch 10 000 hodin. Já jsem to někde na internetech prostě... Viděl, že když někdo jako prostě do jedné činnosti investuje jako 10 000 hodin, tak v tom začne být třeba jako dobrý. Dobře, a co když do něčeho investujete 10 000 hodin a nevydaří se to nebo co, tak dáte dalších 10 jako? Tak dáte dalších 10. Jo, a nebo... dáváte 10. desítku, jak je třeba zvážit, jestli to má cenu. A nebo prostě jdete dělat ty práva. No, ale vy jste teda takhle hráli s klukama to a pak jste teda někde museli jít na veřejnost nebo něco zkusit. Tak my jsme hrávali na veřejnosti, my jsme furt jako vystupovali prostě v těch studentských kapelách, ve Frýdku, tam v hudebních klubech a tak a vlastně to nikoho nezajímalo, chodili tak 3-4 lidi v průměru. To bylo naše jakoby to. Ale nadšený, ne? Ty ale byli strašně nadšený. Moje jsou mamka... takzvaně Hare Krishna příznivci. No. Takže takhle, byli tam i rodinní příslušníci z těch 4 lidí. Aha, tak, takže tak a... Co říkala maminka těm vystoupením? Ona vždycky chválí. Chválí. Zatímco můj táta přijde, tak to je špatně. No ale to je správný. To si mohl odpustit. A samozřejmě bude hodnotit i moje dnešní vystoupení. No je to taky má být. To tak má být. Maminka vždycky chválí a táta to koriguje. Jo. No, to znám podobnou. No, takovou česko-japonskou výchovu taky teda se ukazuje. Jezdíte do Japonska na dovolenou někdy, nebo máte tam příbuzný asi? My jsme tam právě byli před vypuknutím jako té šílené korony. Teď jsme tam byli někdy... Jestli jste to sem nepřitáhli, čo? No. Kdy jste tam byli přesně? Jste tam byli na konci roku, to se teprve rozvídalo. No, já se napiju. Pojďte, jak to tady vypadá po tom. Co jste navštívil strejčka, no, tak... Ale co je větší jako nebezpečí, si myslím, že náš zvukař, který tady dneska je s náma, tak ten jede z Darkova přímo teďko. Takže... Ten přijel teďko z Darkova? Teďko, no. To jsem rád, že jste mi to řekl, no. To jsme rádi, že jste se zastavil dneska. Čili vy jste přijel v prosinci z Japonska, ani se nebudu ptát, co jste si všechno dovesl dneska tady. Máme kolegu z Darkova, vy se nějak kamarádíte, bývalí covidiáci, nebo co? Máte nějaký klub takový, jo? Já jsem se začal otužovat loni. Jo, to jste hodnej, no. Tak vy vypadáte dobře, že? Vy jste asi ten bezprůběhovej takový. Co jenom chodí a šíří. Tady s tím darkovským kolegou teda, no. A my pak doma s teploměrama, hele. Odevři okno, větrák. No. No ne, ale, vy jste byli v Japonsku v prosinci, ne jak dlouho? 2 týdny, myslím. Musel dá chytit za hodinu. No a teďko jste navštívil příbuzný, co tam máte z maminčiny strany, že jo? Přesně tak. Strašně moc bratranců, sestřenic. A co tomu říkají, že mají takového exotického příbuznýho bratrance tady v Česku? Jakože pro ně exotika, no, to Česko. Jako, no, že to je tak daleko vlastně v tak Evropě. Tak my si píšem někdy přes Facebooky a Instagramy, jo, a někdy si napíšem. A
a je to fajn. Ale oni žijou, mně přijde úplně jiný život, že se prostě orientují na tu práci. Ano. No tak to je krásný. Prostě jsou takový i mezi sebou trošku jako odříznutí, že ve chvíli, kdy prostě ten člověk začne jako pracovat, že se trošku možná i odřízne. Máme trošku teplo, možná máte teplotu, to změříme potom. To mě říká, jak jsem byl u vašeho kolegy. To změříme potom. Pana Šípa. To mě říkal taky, že jsem takovej. On říkal, že slintám a to já se jenom vždycky potím. Jo, jsem takovej jako... To jste přijel z Japonska už, když jste byl u něj? To bylo až potom. No, to bylo až potom. Ne, ale ne, tak ono je pravda, že dneska v rámci těch sociálních sítí ta odloučenost moc neexistuje, stačí se pojat na mapě, kde to je, ale určitá exotika to pro ně je. Byli tady některý, ne? Ještě jednou, pardon. Vy jako když pijete, tak neslyšíte, nebo co? Já jsem se nějak zamyslel. Tak to pojďte natrénovat. Píte a já se vás budu ptát znova schválně a soustřeďte se. A některý z nich už tady byli dnes, těch vašich příbuzných. Byli tady a... Jo, ale koukal jsem, že jste nemohl polikat. To bude v polikání. Tak jenom nabírejte a když zaslechnete, tak si to dopolknete. No. Chcete to vyzkoušet ještě jednou? Ne, tohle bylo dobrý. No? Měl jsem tady babičku kdysi, měl jsem tady některý jakoby bratrance, ne jakoby bratrance, ale bratrance. Třeba. A myslím si, že to pro ně byl jako příjemný zážitek. No. A není tu dobře v tom Česku. Je? Je to dobrý. Ne? Výborně. Miraj Navrátil. Miraj, na konci potom nám zaspíváte, jo? Dobře. Počítáme s tím, můžeme? A to pítí je pro kolegu, který přijde, nebo si ho můžu tady? Zatím, takhle. Dokud nepřijde, tak píte. Dobře.